asi je nejdůležitější vyprávět nějaký příběh. Mm-hmm. No? Pro mě teda. No, takže jsem tady poskládala vlastně věci, které představují jako šíři nějakého mýho zájmu, který já dělám. Takže od zátiší přes nějaké pohádkové motivy, pak přes portrét, přírodu, krajinu, nějaké vanitas, instalaci a jak se to dá říct, vlastně nějaké tajemno v těch obrazech. Tak dobrý den, já bych vás jménem galerie ráda přivítala na vernisáži výstavy Ondřeje Malečka, kterého tady také vítám i s jeho rodinou. Výstavu kurátorsky připravila sám a ona možná potom dopoví tu koncepci té výstavy nebo toho vystavení těch obrazů. A tahle výstava spadá do sekce výstav, které jsou věnované malbě. A my si vybíráme často ty autory, kteří nás prostě nějakým způsobem zajímají. Ona, ta situace malířů v současné době není úplně jednoduchá nebo snadná. A to v tom, že na jednu stranu mají takovou oporu v tom médiu, protože to je vlastně jedno z nejstarších médií. A tudíž jako pro širokou veřejnost je to dobře srozumitelný, ten způsob práce. Ale na druhou stranu, oni už jsou za dobou postmoderny, která jim zasadila spoustu takových šťouravých otázek a dotazů po tom, jako, jaký smysl to má vlastně ještě něco dál produkovat a něco dál vytvářet. A to je takový dva protipóly, ve kterých se ty malíři nachází a musí s ním nějakým způsobem bojovat. Já si myslím, že Ondřej Maleček s tím bojuje velmi zdatně a dobře. A žádný otázky po tom, jestli produkovat nebo neprodukovat, si asi neklade. Prostě to dělá a jeho se můžete zeptat potom dál, jako co ho na tom zajímá. A ta jeho malba nebo vůbec tvorba má několik poloh. Na jednu stranu je to velice jemné, citlivé, a na druhou stranu se tam objevují takový razantní, razantní tahy. A pak se tam objevuje téměř polovina prací je černobílá. Dá se říct, ale tady to není tolik patrné, je to vidět v katalogu, který jsme vydali k výstavě, a část je barevná. Nejvíc čitelné, nebo jak si představit vlastně uchopit tu práci Ondřeje Malečka, tak to jsem vystavila objekt a několik kreseb a jednu malbu na tom Bílém soklu, kde vlastně, když si přečtete ty názvy a tu popisku, tak tam vlastně zjistíte ty hlavní témata, kterým se Ondřej věnuje vlastně už vlastně od, jsi říkal, jak dlouho si hledal ten jazyk, že chvíli to trvalo, já jsem viděla takové úplně konkrétní malby, tak možná v těch posledních 15 letech. Spíš jsem hledal to uchopení, jako, jak to stvárnit. Mě třeba jako hrozně vadilo, že jsem vždycky rozlišoval tu kresbu a malbu, ale pak vlastně, když jsem nad tím přestal přemýšlet, tak se to spojilo. Tak automaticky. Bylo to schůdný a bylo to dobře. A co ještě možná zajímavé, že Ondřej má tendenci dokreslovat rám k některým obrazům, tak to... To je taková věc, ta vtipná část je, že jsem si chtěl zmenšit vlastně tu plochu. Tak jo, tak zbylý informace najdete v katalogu, který jsme k výstavě vydali. Opět je ve dvou variantách, za 25 obyčejný a za 83 signovaný autorem s přílohou, kterou je tentokrát pohlednice, kterou tady teď nemůžu najít. Ale prostě je tam pohlednice, to uvidíte, když tak za mnou přijďte, kdybyste o ten katalog měli zájem. Je pro vás připravený raut a můžete využít už krásného počasí, takže se pohybovat na zahrádkách a přeju vám, abyste si to užili a děkujeme vám, že jste přišli.
to nějak posílali ten obraz, nebo jak to bylo? No, vlastně jsme s tím panem Košťálem přemýšleli v tom projektu Věznice místo pro umění, co bychom spolu dělali, a tam ho vlastně šlo navštívit jenom asi párkrát a nemohli jsme bohužel nic spolu dělat. Tak jsme si to posílali, tak mi napadlo, že si budeme posílat jako malby korespondenčně jako poštou, jako dlouře. A takže jsem něco namaloval, poslal mu to, třeba 5 věcí jsem stáhnul z rámu, poslal mu to a on je přemaloval. A zase to poslal mě a já jsem na to reagoval a takhle. A vzniklo z toho tohle, no, ale já jsem měl asi to poslední slovo. Takže vlastně tohle je opuka, když chodím domů vlastně v Chýni, nebo je to opuka z Bílý hory. A tady to samý. Tady je to vlastně pokaděný nějakým ptáčkem, který vlítnul do mýho ateliéru a nevědomky vlastně tak udělal tu sochu. A tohle je z východního Slovenska v nějakém domě nalezený zub z nějakého divočáka nebo keo divočáka. Takže dohromady to vystaví takovýhle příběh.